tak už máte vstupenky na tuto letní party. Na Rock for People vás letos roztančí Manu Chao, Biffy Clyro, Skáčkaři Madness, Asian Dub Foundation, Chase and Status nebo Net Skylife. Devadesátky připomenou Afghan Mix a Lucie. Čerstvá krev naopak zabubla u Naked and Famous nebo Toma Odela. Zážitková jízda začíná 3. července a končí 5. července nad ránem. Osvěžuje Staropramen. Léto začíná na rockforpeople.cz.